Právě jste uzavřeli obchod svého života a kůže ve vašem novém Mercedesu-Benz stále voní po neuvěřitelném úspěchu, zatímco vy odcházíte z prodejny s úsměvem, který se zdá být nezměnitelný. Prodejce vám podal ruku s téměř rodinnou srdečností, gratuloval vám k vašemu vynikajícímu vkusu a rozloučil se s tím, že jste právě zakoupili vrchol němečské inženýrské tvorby. Co vám tento laskavý profesionál neřekl a co pravděpodobně nikdy neobjevíte, pokud nevidíte toto video až do konce, je to, že ten pevný stisk ruky nebyl koncem transakce, ale začátkem pečlivě navrženého plánu výdajů, který vám v příštích letech vypustí vaši bankovní účet. Existuje skrytá realita za trojcípou hvězdou, která zahrnuje vše od hardwaru, za který jste již zaplatili, ale nemůžete jej použít až po mechanické poruchy, o nichž výrobce ví, ale raději je opomíjí, dokud nezanikne záruka. Dnes zbouráme tuto zeď mlčení, abyste přestali být pasivním příjmem pro autorizovaný servis a naučili se chránit svou investici, než bude příliš pozdě. Začněme. Číslo 15. Zabezpečení hardware předplatné služby. Jednou z nejvíce frustrujících a nejméně komentovaných realit, které prodejci neříkají v prodejní místnosti, je skutečnost, že váš moderní Mercedes-Benz je vybaven nejmodernějšími fyzickými komponenty, za které jste již zaplatili, když jste auto koupili, ale které jsou digitálně zablokovány za měsíčním nebo ročním poplatkem. Tento trend, známý jako funkce na vyžádání, umožňuje značce instalovat například systém zadní nápravy říditelný na všech výrobních linkách svých elektrických modelů, aby ušetřila náklady na logistiku, ale zablokuje úhel otáčení zadních kol pomocí softwaru. Pokud chcete, aby vaše auto bylo obratnější při parkování nebo stabilnější v rychlých zatáčkách, prodejce vás požádá, abyste šli do jeho obchodu s aplikacemi a zaplatili opakující se předplatné na odemknutí něčeho, co je již fyzicky přišroubováno na vašem podvozku. Tento obchodní model se také rozšiřuje na výkon motoru, kde u některých modelů z řady EQ můžete získat zvýšení výkonu a rychlejší akceleraci z 0 na 100 km za hodinu jednoduše zaplacením ročního poplatku. Je to absurdní technická situace, kdy auto má mechanickou schopnost dodat vám více energie, ale počítač omezuje tok energie, pokud přestanete platit. Prodejce vám nikdy neřekne, že vlastníte kov, ale ne kód, který ho činí funkčním. Tato strategie umožňuje Mercedesu monetizovat vozidlo po celou jeho životnost, přeměňuje nákup luxusního automobilu na maskovaný pronájem. Je zásadní, aby majitel pochopil, že tím, že souhlasí s těmito podmínkami, schvaluje systém, kde mohou být bezpečnostní a výkonové funkce jeho vozidla vzdáleně deaktivovány, pokud přestane platit, což je realita, která se ostře střetává s tradiční představou o vlastnictví prémiového automobilu. Číslo 14. Skutečná degradace baterií z řady E-Kou. Když si koupíte model z rodiny E-Kou, oficiální projev se soustředí na udržitelnost, tichý chod a teoretický dojezd, který slibuje katalog. Existuje však technické tajemství o degradaci litiových článků, které technici služeb zřídka sdílejí se zákazníky mimo záruku. Baterie Mercedes-Benz jsou vynikající z hlediska energetické hustoty, ale trpí urychleným a tichým opotřebením, když je vozidlo používáno pravidelně v teplých oblastech nebo když majitel zneužívá rychlo nabíjecí systém na stejnosměrný proud. Teplo je smrtelným nepřítelem chemie baterie a i když auto má velmi pokročilé chladicí systémy, teplotní stres z častého nabíjení na 80% během pouhých 30 minut vytváří mikrotrhliny v interní struktuře článků, které snižují celkovou kapacitu uchovávání energie mnohem dříve, než se předpokládalo. Co vám prodejce nikdy neřekne dobrovolně, je to, že záruka baterie má velmi konkrétní podmínky ohledně toho, co považují za normální degradaci. Pokud vaše auto ztratí 20% své kapacity za 5 let kvůli intenzivnímu používání rychlonabíječek na dálnici, je velmi pravděpodobné, že vám řeknou, že komponent stále funguje v rámci přijatelných parametrů. Navíc software vozidla spravuje energii takovým způsobem, že jak se baterie degraduje, systém omezuje maximálně dostupný výkon, aby chránil integritu systému, což znamená, že vaše auto nejen ujede méně kilometrů, ale také se bude cítit méně výkonné v průběhu času. Abyste se vyhnuli této pasti, je zásadní, abyste omezili rychlonabíjení pouze na dlouhé cesty a pravidelně udržovali stav nabití mezi 20 a 80%, ignorujíc zjednodušenou radu prodejce, že jej můžete nabíjet každý večer jako mobilní telefon bez dlouhodobých následků.
Číslo 13. Elektronické zablokování řízení ELF. To je jedna z nejvíce obávaných poruch mezi znalci značky a jedna z těch, která generuje nejvíce zisku pro oddělení poprodejních služeb autorizovaných prodejců. Systém elektronického zablokování řízení, technicky známý jako ELV, je malý elektromagnetický modul, který zablokuje volant, když vyjmete klíč nebo vypnete vozidlo jako bezpečnostní opatření proti krádeži. Problém je, že tento komponent má omezenou životnost kvůli opotřebení jeho vnitřních plastových ozubených koleček a poruše velmi levného elektrického motoru. Když tento modul selže, auto se dostane do stavu úplného bezpečnostního zablokování, které zabrání motoru v nastartování, což nechá majitele bez možnosti přístupu, ať už je kdekoliv. Pokud auto přivezete do autorizovaného servisu s touto poruchou, standardní odpovědí bude, že musí vyměnit celou sloupek řízení a naprogramovat nový modul spojený výhradně s číslem podvozku, což je operace, která obvykle stojí několik tisíc eur. Co vám nikdy neřeknou, je to, že se jedná o široce zdokumentovanou konstrukční chybu a že existují nezávislí specialisté, kteří mohou opravit původní modul nebo nainstalovat elektronický emulátor za zlomek oficiální ceny. Číslo 12. Pneumatici run flat a nepravidelní opotřebení. Je velmi běžné, že majitelé moderního Mercedesu-Benz zjistí s překvapením, že jejich přední pneumatiky jsou zcela sjeté na vnitřní straně, zatímco zbytek běhounu vypadá v pořádku. Když jdete do servisu, abyste si stěžovali, obvykle vám bude naznačeno, že je to chyba vašeho stylu jízdy nebo stavu silnic, po kterých jezdíte, a že jste narazili na obrubník a tím znehodnotili seřízení řízení. Realita je mnohem technická a souvisí s geometrií, kterou Mercedes volí, aby jeho auta měly ten pocit obratnosti a přesnosti při vstupu do zatáček. Značka obvykle nastavuje úhel negativního náklonu dost agresivně, což podporuje boční přilnavost, ale zároveň to zanechává pneumatiku k předčasnému opotřebení po vnitřní hraně. Pokud k tomu přidáme používání pneumatik s technologií Run Flat, které mají extrémně tuhé bočnice pro jízdu bez tlaku vzduchu, problém se ještě zhoršuje. Tyto pneumatiky neabsorbují nerovnosti terénu stejně jako běžné pneumatiky. Přenášejí veškerou sílu nárazu přímo na silent bloky a ramena odpružení, což vede k jejich postupnému opotřebení a trvalému narušení seřízení. Číslo 1. Mýtus o oleji v převodovce na celý život. Jedna z nejnebezpečnějších technických lží, které servisní poradci a uživatelské příručky Mercedes-Benz šíří poslední desetiletí, je koncept doživotního plnění oleje v automatické převodovce. Pokud jste se někdy zeptali v prodejně, kdybyste měli provést údržbu své 7 nebo 9rychlostní převodovky, pravděpodobně vám odpověděli s kondescendující úsměvem, že kapalina je navržena tak, aby vydržela celý život vozidla a nevyžaduje žádnou údržbu. Tento výrok je technickou pastí, která zajistí, že vaše převodovka selže krátce po uplynutí záruky, což vás přinutí čelit účtu za výměnu, který může přesáhnout 10 000 eur. Žádný mazivo, i když je chemicky velmi pokročilé, nedokáže udržet své vlastnosti viskozity a tepelné ochrany navždy při extrémních tlacích a teplotách, které vznikají uvnitř moderní převodovky. Oleje v převodovce nejenže maže ozubená kola, ale také působí jako hydraulická kapalina, která umožňuje změny převodů a pomáhá chlazení vnitřních komponentů. S rostoucími kilometry se tato kapalina kontaminuje mikroskopickými kovovými částicemi z přirozeného opotřebení spojek a ztrácí svou schopnost zvládat teplo. Pokud se rozhodnete poslouchat doporučení prodejce a nikdy neměníte olej, tyto nečistoty začnou blokovat jemné kanály v těle ventilu, což způsobí škubání, zpoždění při změnách a nakonec katastrofální selhání jednotky. Technická realita je taková, že pokud chcete, aby váš Mercedes-Benz vydržel více než 5 let nebo 100 000 kilometrů bez vážných problémů, musíte ignorovat oficiální manuál a provádět výměnu kapaliny a filtru každých 60 000 kilometrů. Číslo 10. Senzory NOx v naftových motorech. Pokud vlastníte model vybavený technologií Bluetech Diesel, téměř jistě se dříve nebo později setkáte s pravým Achillovou patou těchto motorů. Senzory oxidu dusíku, známé technicky jako NOx senzory. Tyto komponenty jsou extrémně citlivé a nacházejí se v systému výfuku, aby sledovali emise a zajistili, že systém aditiva AdBlue funguje správně. Technický problém spočívá v tom, že tyto senzory mají neobvykle vysokou míru selhání, kvůli neustálé expozici extrémním teplotám a akumulaci sazeb.
Co vám prodejce nikdy neřekne dobrovolně, je, že selhání jednoho z těchto senzorů, který je fyzicky malý, může aktivovat nouzový režim v počítači vozidla, který omezuje výkon motoru, nebo v nejhorším případě spustí odpočítávání povolených startů. Jakmile na palubní desce uvidíte obávanou zprávu, že motor se nespustí po určitém počtu kilometrů, budete ze zákona nuceni jít do autorizovaného servisu na opravu. V servisu bude standardní řešení výměna obou senzorů, předního a zadního za katalyzátorem, spolu s povinnou aktualizací softwaru, což znamená účet, který obvykle majitele šokuje. Co vám neřeknou je, že často je závada způsobena jednoduchou akumulací špíny, kterou by bylo možné vyčistit, nebo vadou v řídící jednotce senzoru, kterou Mercedes dokonale zná. Číslo 9. Aktualizace software, které narušují funkce. V současné éře připojených vozidel Mercedes-Benz nadšeně přijímá bezdrátové aktualizace softwaru, známé jako OTA, Over the Air. I když tato technologie je propagována jako pohodlný způsob vylepšení auta, když je zaparkováno ve vaší garáži, existuje temná stránka, o které prodejci preferují nemluvit při předání klíčů. Tyto aktualizace mají schopnost hluboce změnit chování vašeho vozidla bez vašeho výslovného souhlasu s konkrétními technickými změnami. Byly zdokumentovány případy, kdy aktualizace softwaru, která měla zlepšit bezpečnost, vedla k výraznému poklesu výkonu motoru nebo změně reakce převodovky na nové, přísnější emisní normy, které neexistovaly, když jste auto koupili. Ještě více znepokojivé je použití těchto aktualizací k deaktivaci funkcí, které byly dříve zdarma, nebo k úpravě uživatelského rozhraní způsobem, který nutí majitele přejít na systém předplatného značky. Například si můžete všimnout, že po noční aktualizaci byly některé nabídky přesunuty na jiné místo, nebo že citlivost asistentů řízení se stala invazivní a nutí vás neustále upravovat manuálně. Prodejce vám řekne, že tyto aktualizace jsou zásadní pro zdraví vozu, ale zřídka vás informují, pokud změna zahrnuje omezení točivého momentu pro ochranu komponent, o kterých vědí, že jsou slabé, čímž se vyhnou rozsáhlým reklamacím. Číslo 8. Skutečné náklady na plošinu Hyperscreen. Když Mercedes-Benz představil ohromující obrazovku MBUX Hyperscreen, automobilový svět byl ohromen tím, co se zdálo být kus technologie, jak vytržený z vědecko-fantastického filmu. Tato struktura trojvrstvého zakřiveného skla, která se táhne přes více než 140 cm, pokrývající celé šířky palubní desky, je bez pochyby nejvíce vizuální a technologickou součástí elektrických modelů EQS a EQE. Co vám však prodejce nikdy nezmíní při předání vozidla, je katastrofické finanční riziko, které tento komponent představuje, jakmile vyprší záruka 4 let nebo 80 000 kilometrů. Technicky není Hyperscreen jediná jednotka, ale komplexní integrace OLED a LCD panelů chráněných chemicky upraveným sklem silikátového hliníku, které je odolné vůči poškrábání, ale extrémně náchylné k náhlým změnám teploty nebo minimálním nárazům. Pokud se z nějakého důvodu sklo praskne nebo dojde k selhání jednoho z interních procesorů jednotky grafického ovládání mimo záruku, řešení prodejce nebude opravit poškozený sektor. Oficiální politika značky je kompletní výměna celé jednotky palubní desky. Cena tohoto dílu, spolu s hodinami specializované práce potřebné k demontáži poloviny interiéru a naprogramování nových bezpečnostních kódů, může snadno dosáhnout částky mezi 15 a 20 tisíci eury. Číslo 7. Pneumatické odpružení Airmatic. Pneumatikové odpružení Airmatic je komponent, který je zodpovědný za ten pocit, že plujete na kouzelné koberci, což je charakteristické pro vysoce kvalitní modely Mercedes-Benz. Pomocí gumových vaků naplněných stlačeným vzduchem systém upravuje výšku a tuhost vozidla nezávisle na každém kole. Je to inženýrský zázrak, ale má technický termín, který prodejci nechtějí diskutovat až do chvíle, kdy auto dorazí do servisu na odtahovce s karosérií přitisknutou k zemi. Hlavní problém spočívá v tom, že guma v těchto vakách je organický materiál, který se nevyhnutelně degraduje s časem, teplem motoru a expozicí soli nebo vlhkosti na silnicích. Po 5 nebo 6 letech je téměř jisté, že se objeví mikrotrhliny, které nejsou viditelné pro lidské oko, ale jsou dostatečné k tomu, aby způsobily pomalé úniky vzduchu. Skrytý nebezpečí zde není pouze samotný únik, ale také to, co se děje s kompresorem, který napájí systém.
Když dojde k úniku, kompresor musí pracovat 3krát déle, než bylo navrženo, aby se pokusil udržet konstantní tlak a výšku vozidla. Prodejce vás málokdy varuje během rutinní prohlídky, že vaše vaky začínají vykazovat známky únavy. Raději počkají, až kompresor selže kvůli nadměrnému zatížení. V té chvíli již oprava není pouze výměna jednoho vzduchového vaku za 1000 eur, ale výměna celého systému generování tlaku, což zdvojnásobí nebo ztrojnásobí náklady na opravu. Trik, který technici nikdy neřeknou, je, že pokud si všimnete, že vaše auto trvá déle než obvykle, než ráno zvýší svou výšku, nebo pokud najdete jednu stranu vozidla o něco nižší než druhou po celonočním parkování, máte aktivní únik. Číslo 6. Zrychlená depreciace. Jedním z nejbolestivějších tajemství, které prodejci Mercedes-Benz skrývají za svými elegantními obleky a salonky s kávou specialty, je brutální realita zrychlené depreciace, které jejich luxusní vozidla podléhají. Zatímco prodejce vám hovoří o investici do statusu a trvanlivosti značky, finanční realita je taková, že průměrný Mercedes-Benz ztratí přibližně 40% své celkové tržní hodnoty během prvních 24 měsíců života. Tento pokles je mnohem výraznější než u běžných značek kvůli vysoké rotaci technologie a nákladům na údržbu po vypršení záruky, které odrazuje kupce ojetých vozů. Trh tvrdě trestá německé luxusní vozy, protože druhý nebo třetí majitel se s právem obává fakturace za opravy. O nichž jsme mluvili dříve. Číslo 5. Karboceramické brzdy v modelech AMG. Pokud konfigurujete nebo kupujete model z vysoce výkonné divize AMG, je velmi pravděpodobné, že vás bude lákat možnost volby karbokeramických brzd, které lze rozpoznat podle jejich obrovských brzdových třmenů, obvykle v zlaté barvě. Prodejní diskurs je velmi lákavý. Jsou to brzdy odvozené z Formule 1, netrpí únavou tepla a vydrží prakticky po celou životnost vozidla. Ačkoliv je technicky pravda, že karbokeramické disky mohou vydržet obrovské kilometry za ideálních podmínek, co vám neřeknou, je astronomická cena jejich běžné údržby a křehkost disků vůči vnějším faktorům, které s jízdou na trati nemají nic společného. Jeden pár předních disků a brzdových destiček pro karbokeramický systém může snadno přesáhnout 10 000 eur, což by zastavilo jakéhokoliv majitele, který své auto používá pouze k cestám do kanceláře nebo na dálnici. Navíc, i když jsou odolné vůči teplu, tyto disky jsou extrémně křehké vůči fyzickým nárazům. Jednoduchý kámen, který se odrazí od silnice a zasáhne disk pod určitým úhlem, nebo nepozornost mechanika při výměně pneumatik, který udeří okraj disku s pneumatikou, může způsobit prohlubeň, která vyžaduje okamžitou výměnu komponentů z bezpečnostních důvodů. Prodejce vám nikdy neřekne, že pro 99% řidičů jsou konvenční ocelové brzdy s vysokým výkonem více než dostatečné a nabízejí mnohem lepší pocit za studena. Karbokeramické brzdy jsou navrženy pro intenzivní používání na závodních okruzích, kde teploty přesahují 800 stupňů. Při každodenním používání jsou zbytečným zdrojem nepříjemných pískání a latentním finančním rizikem, které nenabízí žádnou skutečnou výhodu na veřejných komunikacích. Výběr tohoto systému je v drtivé většině případů platbou za status vizuálního efektu, který můžete hluboce litovat při první výměně brzd. Číslo 4. Sekundární trh s pivotními díly, OEM. Jedním z nejlépe střežených tajemství oddělení náhradních dílů každého autorizovaného prodejce je skutečný původ komponent, které dávají život vašemu Mercedesu-Benz. Když přijdete k pultu pro náhradní díl, poradce vám předá krabici se znakem 3 hvězdy a cenou, která bývá obvykle astronomická. Co vám nikdy neřeknou je, že Mercedes-Benz, stejně jako většina výrobců automobilů, nevyrábí všechny své komponenty, ale outsourcuje výrobu na prvotřídní dodavatele známé jako výrobce originálního vybavení OEM. Firmy jako Bosch, Continental, Lemferder nebo Bilstein jsou zodpovědné za výrobu senzorů, alternátorů, ramen odpružení a tlumičů podle přísných specifikací německé značky. Jediný skutečný rozdíl mezi dílem, který koupíte v prodejně, a tím, který si můžete zakoupit na specializovaném sekundárním trhu, je pečeť Mercedesu vyražená na kovu a kartonová krabice, ve které je zabalen. Když koupíte díl přímo od značky původního výrobce bez loga hvězdy, můžete ušetřit mezi 50 a 70% celkových nákladů.
Je to přesně ten samý komponent, vyrobený ve stejné výrobní lince a se stejnými standardy kontroly kvality, ale bez nafouknuté marže, kterou přidává oficiální distribuční síť. Prodejce vás bude zkoušet vyděsit argumenty o zárukách nebo kompatibilitě, ale technická realita je taková, že instalujete originální komponent. Naučit se, kdo vyrábí každý díl vašeho konkrétního modelu, je prvním krokem k finanční svobodě jako majitel luxusního vozu. Existují digitální katalogy, kde zadáním čísla podvozku můžete vidět původní referenci a její přímou ekvivalenci u výrobce OEM, což vám umožní udržet vaše vozidlo s tou nejlepší inženýrskou prací na světě bez placení značkového příplatku, který se vám prodejce systematicky snaží vnutit při každé opravě. Číslo 3. Úniky oleje v chladiči motor. 6. Pokud vlastníte Mercedes-Benz vybavený naftovým motorem V6 o objemu 3 litry, interně známým jako OM642, existuje latentní technický problém, který vám prodejce raději nezmiňuje, dokud si nevšimnete olejových skvrn na podlaze vašeho garáže. Jedná se o známý únik na těsněních chladicího oleje, komponentu umístěného hluboko v V motoru. To, co činí tento problém noční můrou pro majitele, není cena materiálu, protože 2 gumová těsnění stojí pouze 10 €, ale extrémně kompaktní architektura motoru, která vyžaduje masivní demontáž k přístupu k těmto těsněním. Prodejce vám nikdy neřekne, že pro výměnu 2 jednoduchých gumových kroužků je nutné demontovat turbodmychadlo, sací kolektory a mnoho kabeláže a palivových trubek, což obvykle vyžaduje asi 20 hodin odborné práce. V autorizovaném servisu může účtovaná cena za tuto opravu snadno přesáhnout 3000 €, přičemž téměř celá částka jde za pracovní čas mechaniků. Nejvíce frustrující je, že originální těsnění instalovaná ve výrobě bývá vyrobena z materiálu, který se při cyklech extrémního tepla stvrdne a předčasně selže. Co by vám čestný technik doporučil, je vyměnit je za vylepšená těsnění z Vitonu fialové barvy, verzi, kterou Mercedes později vydal a která má výrazně lepší tepelnou odolnost. Prodejce tuto poruchu prezentuje jako náhodnou událost, ale jedná se o dokumentovanou konstrukční vadu, která postihuje tisíce vozů. Znalost tohoto detailu vám umožňuje preventivně jednat při koupi ojetého vozidla nebo hledat nezávislý specializovaný servis, který tento postup zná a dokáže provést s přesností oficiálního servisu, ale s mnohem rozumnější a transparentní sazbou za práci. Číslo 2. Přeprogramování použitých module. Když selže elektronický modul vašeho Mercedesu-Benz, ať už jde o řídící jednotku motoru, převodovky nebo infotainmentu, standardní odpovědí prodejce bude vždy stejná. Potřebujete nový díl z výroby, protože použité moduly nelze přeprogramovat. Toto je jedna z nejvýnosnějších, ale technicky nejméně čestných deklarací značky. Mercedes implementuje systém bezpečnosti a propojení komponentů známý jako krádež identity dílů, kde každý kritický modul je zapsán s číslem podvozku původního vozidla na celý život. Oficiální software, který používají prodejci, je zablokován, aby technik nemohl vymazat tuto informaci a přiřadit nové číslo podvozku, což nutí zákazníka koupit nový komponent, který stojí tisíce €. Nicméně svět inženýrství a specialisté na automobilovou elektroniku dokázali, že toto omezení je čistě komerční, nikoliv technické. Existují pokročilé softwarové nástroje a vysoce kvalifikovaní technici, kteří mohou provést proces známý jako klonování modulů nebo virginizaci. To vám umožňuje koupit díl z vrakoviště ve skvělém stavu za zlomek ceny nového a plně jej přizpůsobit vašemu vozidlu, což znamená, že všechny bezpečnostní systémy jej uznají jako originální. Prodejce vám tuto možnost nikdy nenabídne, protože jejich obchodní model spočívá na prodeji nových náhradních dílů a plné kontrole softwarového ekosystému. Pochopení, že nejste povinni kupovat nový hardware pokaždé, když selže čip, vám dává obrovskou konkurenční výhodu k udržení vašeho Mercedesu-Benz v chodu po desetiletí, aniž byste byli chyceni v pasti plánované zastaralosti, kterou se značka pokouší prosadit prostřednictvím svých digitálních restrikcí. Číslo 1. Skrytá dílna menu. Nejlépe střežené tajemství Mercedes-Benz a to, co pravděpodobně nejvíce rozzuří servisní poradce, když to zákazník objeví, je existence skrytého menu dílny v palubním přístroji.
Rozhraní, které vidíte každý den na své palubní desce, je navrženo tak, aby bylo esteticky příjemné a nezatěžovalo řidiče příliš technickými informacemi, zobrazujíc pouze to, co značka považuje za nezbytné. Nicméně pomocí specifické kombinace tlačítek na volantu můžete přistupovat k úrovni hlubokých dat, které si prodejce přeje, abyste neviděli, aby vám zabránil klást příliš mnoho otázek. V tomto skrytém menu můžete zjistit přesné napětí baterie v reálném čase, což vám umožní zjistit, zda alternátor správně nabíjí, nebo zda baterie dosahuje konce své životnosti dříve, než vás auto nechá na holičkách. Navíc toto menu ukazuje skutečnou teplotu motorového oleje a chladicí kapaliny v přesném digitálním formátu, což je zásadní pro ty, kteří pečují o mechaniku a vědí, že tradiční ukazatel je často zjemněn softwarem, aby nezobrazoval normální výkyvy. Také poskytuje data o stavu brzd a u novějších modelů umožňuje přepnout brzdový systém do servisního režimu, takže si můžete sami vyměnit brzdové destičky bez potřeby oficiální diagnostické mašiny. Prodejce počítá s tím, že průměrný uživatel tyto nástroje ignoruje, aby udržel monopol nad technickými informacemi. Když se naučíte, jak vstoupit do tohoto menu, znovu získáte kontrolu nad základní diagnostikou vašeho vozidla a budete schopni detekovat anomálie daleko předtím, než se stanou varovnými světly na palubní desce, což vám umožní komunikovat se kterýmkoliv mechanikem a ukázat, že znáte skutečný stav vaší mašiny lépe než kdokoliv jiný.